Otrokovická naděje rozšířila své služby a prostory. Slavnostního otevření nové pobočky této charitativní organizace se zúčastnili zástupci kraje i města Otrokovice. V nových prostorách naleznou klienti naděje uplatnění například v sociálně terapeutických dílnách. Hodný prostor jsme hledali zhruba rok, nakonec se podařilo a přípravy od doby podpisu smlouvy do doby kompletního přestěhování se sem trvaly 2 měsíce, ani ne 2 měsíce. A poskytujeme v těchto prostorách službu sociálně terapeutické dílny a sociální rehabilitace. Obě dvě ty služby jsou určeny lidem s mentálním a kombinovaným zdravotním postižením. Vždycky a vlastně v rámci všech našich služeb to tak funguje, že nás oslovují lidé, ptají se, jak ta služba vypadá, co konkrétně tam jejich blízký nebo ten konkrétní člověk může získat. A my se s nimi setkáváme, oni zkoušejí, jestli ta služba je pro ně vhodná, jestli jim přinese ten očekávaný užitek, to naplnění svého cíle. Běžně to tak funguje, že se nás obracejí lidé z veřejnosti v rámci všech služeb, které v Otrokovicích i v jiných městech poskytujeme. Možná bychom mohli připomenout, kam se teda můžou lidé obracet. Lidé se mohou obracet na kteroukoliv naši službu. Kontakty máme veřejně dostupné na internetových stránkách, na stránkách města Otrokovice. Mohou se obracet na konkrétní sociální pracovníky, na vedoucí pracovníky, mohou se obracet na ředitele, mohou zvolit jakýkoliv kontakt. Já mám z toho velikou radost, protože dá se říct, že to jsou první takové prostory, které jsou na jakési úrovni jsou komfortní jak pro uživatele, tak pro ty, kteří se o ně starají. Mám radost společně s panem ředitelem, protože my se docela často setkáváme a řešíme jejich problémy a poprvé vidím, že úplně spokojený s tím, kam se tato služba posunula. Jak jsem řekl, tak my už dlouhodobě s Nadějí spolupracujeme a dnes vlastně byla představena Otrokovická naděje a docela jsem byl překvapený z portfolia, které pojmenovávalo jednotlivé činnosti naděje. My samozřejmě jako město jsme také uživateli, protože ze svačinkárny bereme svačiny a také víme o těch dalších službách, které nabízejí, takže některé využíváme. Takže jsem moc rád, že naděje se posunula zase o stupínek výš a jsem rád, že ty další horizonty jsou také před nimi, oni si je uvědomují a samozřejmě také počítají s participací, s podporou našeho města. Tak mně se to moc líbí, opravdu tady vnímám takový ten duch, který opravdu má snahu, aby tady bylo velice dobré prostředí pro ty klienty, kteří to opravdu potřebují pro to, aby dokázali nějak se samostatně, co nejvíce samostatně žít, protože jako ne úplně všichni možná jsou schopni, ale opravdu to prostředí a všechny ty podmínky a ta spolupráce, co tady je v podstatě prezentována, ale nejenom prezentována, je to prezentována proto, protože se to tady opravdu vykonává, tak opravdu asi tady dělají maximum pro vlastně tady tento cíl. Nejenom naděje, jako prostě všechny sociální nebo poskytovatele sociálních služeb, kteří v podstatě napříč všemi typy sociálních služeb opravdu vnímáme velmi pozitivně. Takže nechci zase vyzdvihovat některou jakoby z těch služeb, protože to by asi nebylo úplně spravedlivé, ale opravdu naděje je také značka nebo poskytovatel sociálních služeb, který tady v podstatě poskytuje ty služby už dlouhodobě a je to prověřený poskytovatel. Já musím strašně pochválit Naději v Otrokovicích, která je velmi aktivní. Mimo jiné jedna z jejich činností je vlastně ta jejich svačinkárna, kdy vlastně dodávají svačiny nejenom městskému úřadu, ale i firmám tady vlastně v okolí Otrokovic. To znamená, to jsou ty první střípky. Ta další spolupráce určitě je na místě, já si dovedu představit další oblasti. Mimo jiné vlastně jsme tady na otevření sociálně terapeutických dílen, kde mají nové prostory a zde jsou velmi nádherné výrobky, jak jsou to třeba ručně dělaná taková přání z papíru, jsou to různé voné polštářky, takže toto je všechno oblast, které můžou být, když to řeknu, i pro město třeba takovými pěknými prezenty pro naše partnerské města a podobně. Takže já si myslím, že ta spolupráce může být rozvíjena i v této oblasti a nejenom v této. Na přelomu školního roku pravidelně přijíždějí do Otrokovického gymnázia studenti vysokých škol ze zahraničí, aby se s gymnazisty podělili o své vědomosti, seznámili je se svými zeměmi a pomohli je zdokonalit v cizím jazyce. To je projekt Edison. Letos se počet zahraničních studentů omezil na 3.
Kvůli zpřísněné vízové politice státu bohužel nedorazili studenti například z Dálného východu či z Asie. Letos máme 3 studenty zahraniční, studenta z Číny, studentku z Tajvanu a studentku z Ruska. Samotná výuka probíhá tak, že studenti zahraniční mají připravené prezentace o svých zemích, o sobě, o životě mladých lidí u nich v jejich zemi. Prezentace předvádějí našim studentům a kromě toho určitě vznikají i diskuze, debaty, takže na hodinách angličtiny, ale to tady i ruštiny, protože máme Rusku, se naši studenti dozvědí spoustu nových informací o životě ve světě. Má to přínos pro vaše studenty? Nepochybně, minimálně motivační, to znamená, že zjistí, že učit se cizí jazyky je dobré. A určitě největší přínos to má pro ty studenty a jejich rodiny, kteří se stávají ubytovateli, protože ti musí s zahraničními stážisty řešit každodenní situace a komunikovat celý týden v jiném jazyce než svém rodném. Zájemci o studium chemických oborů z řad žáků 9. tříd si mohli ve střední průmyslové škole Otrokovice vyzkoušet práci laborantů. Den otevřených laboratoří je tím pravým důvodem a možnost využili desítky dětí ze všech koutů našeho regionu. Pokusy jsou jednodušší, aby si to mohli také ti žáci těch základek zkusit. Takže máme tu faranova hada, sloní pastu, pracují se sklem, hrají si, donesli si vodu, ukážeme jim rozbor té vody, můžou si to taky samozřejmě zkusit, tajné písmo a všechno další. Největší zájem je asi o hořlavé ruce, kdy se fotí navzájem a mají aspoň památku. Den otevřených laboratoří děláme 2x ročně, první je v listopadu, to je vždycky větší nával a potom v únoru pro ty další zájemce děláme, dnes bohužel je kalamita, takže dojelo míň škol. V prvním sledu bylo asi 200 lidí, tentokrát je to asi 80 a je to Frišták, školy z okolí prostě, Koryčany dojeli letos, teď je to Staré Město, Vizovice jezdí často, Máneska, Napajedla jezdí, Tlumačov taky často, Hulín, takže máme už takové spolupracovníky a je to často, se to opakuje, ale jsou to pokaždé jiný žáci. Dvanáctý ročník fotbalového turnaje a memoriálu Miroslava Hlobila se uskutečnil v městské sportovní hale v Otrokovicích. Soutěže určené pro 13-leté fotbalisty se vedle týmů z České republiky tradičně zúčastnili i zástupci východního souseda. Vítězství si nakonec odnesli mladí sportovci z fotbalového Slovácka. Máme tady pravidelné účastníky z kvalitních družstev mládežnických jako Trnava, Slovácko, Zlín. Myslím si, že je to vlastně takové zahájení té fotbalové sezóny v novém kalendářním roce. Samozřejmě bych vyzdvihnul partnery a funkcionáře, kteří tento turnaj pořádají a spolupořádají a zejména za podporu tady těchto mládežnických turnajů město Otrokovice. Je to akce, která se už pro 12. organizuje
v Otrokovicích. Já se pravidelně zúčastňuji této akce, protože stál jsem se v podstatě u zrodu, u prvního ročníku, takže maličko jsem tomu také přispěl. Jsem rád, že ten turnaj takto žije. No tak co říct, tak je tady spousta mladých kluků. Je to turnaj, který má svoji vysokou kvalitu, protože jsou tady, dá se říct, špičkové týmy. Pravdou je, že my tady až tak neoslňujeme, ale zase na druhé straně kluci se potkají se soupeři, kteří jsou dobře fotbalově vybavení, takže má to svůj význam. Město Otrokovice pravidelně tuto akci podporuje a samozřejmě tam, kde se sejdou mladí kluci a sportují, tak vždycky to má prioritu u nás v Otrokovicích. Co se týká turnaja v Otrokovicách, velmi rádi sem chodíme. Máme velmi dobrou spolupráci s Otrokovicami. Naša spolupráce je už dlhé roky. Spoznali jsme se na turnaji Bruntáli a velmi často, teda každoročně, chodíme jak sem do Otrokovic, tak Otrokovice k nám do Trnavy. Máme velmi dobré vzťahy a myslím si, že ta družba ostane i v dalších rokoch.